Ahoj, opět se vám hlásí Doktor Z s dalším dílem z World of Warcraft a z dobrodružství, tady Gelvina. Mekataorka, přišla nám nějaká pošta, snad nám ne, se tady nenamočila v té záplavě tady, co je v Menethil Harboru. Jsme dávali něco do aukci, tak se nám schválně, co se nám, jestli se nám něco prodalo, ale prodalo se nám nějaký maso. Kdyby mám teda ještě takhle addon, že si můžete označit jednotlivý položky nebo kliknout a všechno se vám otevře, což je skvělý. Pokud hodně si hrajete s aukcí a pokud prodáváte věci hodně, tak se vám to rozhodně hodí. Jmenuje se to Postal. Takže neváhejte, stahujte, instalujte, já si to jenom projdu, protože chci vidět, co se mi prodalo, co se mi neprodalo. Hele, Large Venom Sack za 21 zlatáků, no to je krásný. Spider Silk. 18, tady nějaký drobný. Neprodal se nám shooter a neprodal se nám krokodýlí maso. A je 11. výročí World of Warcraft, takže jsme tady. Nám děkují, že teda hrajeme dále a dostali jsme dárek. Co pak jsme dostali za dárek? Dostali jsme kouzelnou hůlku, díky které můžeme, ale víte co, nenasedneme, já musím tady ještě odezdat questy, tak nic, jsem myslel, že pojedeme tam, že mám ještě vzadu quest, takže tam pojedeme zatím, co se budu koukat na to, co jsem dostal, ale tady musíme ještě odevzdat nějaký questy. Takže jsme dostali kouzelnou hůlku, díky které můžeme na někoho seslat. Z někoho udělat gnula, což je zajímavé. Tady jsme dostali Celebration Package. Zvýší experience a reputaci, zkušenost a reputaci z zabíjení o 11% na jednu hodinu. Můžeme další kouzelná hůlka, Murloka na někoho můžeme seslat. Kde je ten quest? Tady má být někde, tady mám někde odezvat quest a tady nic není. Dostali jsme Inflatable Thunderfury Blessed Blade of the Windseeker. Takže nějakou nafukovací nějaký meč. Jsem dostal nějaký achievement. A máme, wow, jsme dostali nějakou, to je teda jako, to je pořádná zbraň, to máme místo jako skin asi nějaký. To je pěkný. Je to na hodinu, má to 5 charges, takže ještě 4 zbývají. A dostali jsme Exquisite Costume Set Edwin Van Cleef. Takže budu oblečen jako Edwin Van Cleef. Má to 50 charges. Wow, jsme Warlock Edwin Van Cleef. A já mám taky pocit, že ten quest je tamhle ve vodě dole pod náma. Co? Ne, není. Kde je ten quest, pro boha? No, a teď se nedostanu zase nahoru. Teď jsme se tady úplně. Počkej, není to. Ne, to má být tady. Se propadly úplně ty baráky. Co to je vůbec za quest, jak se to jmenuje? No, Gelvin se jmenuje. musíme povodět. Close from the deep. To je ten gobler. To jsme vzali tady na tom, ne? Na nástěnce, nebo nevzali? Bring me his head. No a jenže komu mám přinést tu hlavu? To je věčný problém vždycky. Komu, kam, jak, co, proč. To je zajímavé, že teďka se ten úkol tady nezobrazuje.
když odjedu, tak zmizí. Když přijedu, tak se objeví. Ne, teď. Nevím, je to rozbitý, je to celý nějaký rozbitý, kašlem na to, jedem dál. Vem to řešit asi někdy jindy, tady prodáme pár věcí. Teď trávím 5 minut tím, že hledám, jak odevzdat quest. Achy, ty blbosti můžeme. No člověk, kdyby si s tím fakt jako chtěl ještě vyhrát, tak může ten si zelený věci prodávat na aukcích. Jak jsme se o tom bavili, myslím, že už, protože ne každý, když si třeba trénuje disenchanting, respektive enchanting, že jo, tak potřebuje disenchantovat spoustu věcí, tak ne každý je ochoten ty věci hledat a sbírat je. A proto se právě třeba hodí, když se objevují na aukci, že jo. Dobře, přece jenom, když máte nějakého auta, kterýho si levelujete, tak máte těch peněz dost. Ale zase nemáte čas. Aha, on je to tady ten quest, on je to nějaký rozbitý. Tak dobrý, tak to vrátíme tady tenhle ten. Ano, máme tady tu sošku, nebo co to bylo. Kapitán slepé princezny. Kapitánu slepé princezny se uliví, že když uslyší, že jeho cenné, že jeho cenný náklad byl znovu nalezen. A tady máme naši výplatu, tak co máme za výplatu? 5 stamina, hele, 5 stamina se hodí Barlokovi. No a tady máš Goblerovu hlavu. Skvělá práce. A botičky, hele, botičky se taky hodí, ty bláho. To bylo teda dobrý, to byly dobrý questy, hele. Byly dobrý questy, to se nám povedlo. A tady, jako, nevím, je to tady nějaký, už tady nic není, to nějaký zabitý. Já jsem si právě říkal, jako, kam bychom šli dál, protože přece jenom já nevím, no, ty wetlands, jako, co si budem povídat. Mně se třeba nelíbí extra ta oblast, ta zóna. Nikdy jsem nějak moc rád v ní nekvestoval, neexpil, nebavilo mě to. Tady nikdy, ať už před nebo po kataklizm, i když po kataklizmu jsem tady snad ještě ani nebyl, což právě je důvod, proč jsem se, jako byl se podívat, ale nebyl jsem tady, jako že bych měl nějakou postavu, se kterou bych expil, ale je to furt stejný, takže pořád mě to nebaví. A teď bych opravdu spíš se zkusil ještě podívat někam, kde jsem nebyl. Vůbec. A někam jako dál, třeba tady. Ale my jsme level 25. To je výborně pro Stone Talon Mountain. Tady je docela přítomnost aliance, i když samozřejmě je to v srdci hordího kontinentu. Tak přece jenom ta aliance tam má nějaký pevnosti, základny a ta operace tam probíhá. A jsme tam přítomní. Budeme máchat mečem. Tak si myslím, že bychom se tam jako mohli podívat. The Stone Talon Mountains. Když opět, jako zase to ne... Byl jsem tam, dvakrát jsem tam, myslím, že levelil. Jednou jsem tam levelil za Alianci, kdysi. A jednou jsem tam levelil za Hordu. Ale taky. Nic extra to pro mě nebylo. Půjdeme vrchem? Půjdeme asi vrchem. Musíme zabít kapitána. Protože kapitán má nějaký klíč asi. A ten potřebujeme. Tak. Já se furt nedokážu zbavit toho blbýho pocitu, že nemám ten Shadow Bolt. Prostě nemám Shadow Bolt a to mě docela štve.
jsem zvyklý na Shadowbolt. Jako přesto, že jsem za Varloka nehrál, tak jsem zvyklý na Shadowbolt. Hele, mě to změnilo i toho? Mě to změnilo i Impa? Počkej, proč je si Impa najednou zombí? Nebo jako nemrtvák? Co? Dneska je to, ty bláho, dneska je to nějaký celý, úplně všechno. Borně, tak jsme otevřeli, co tam bylo? Light, když jsme zbývá. Oko paleto, paletovo oko. Zatraceného námořníka. Damned, these sailors so... Ne, to je... Such corruption... No, jsou tady všichni prokletí, takže... Prej bychom měli vyhledat kněze v Menethil Harboru. Otázka, jestli tam vůbec nějaký zbyl, že? Protože většina si myslím, většina lidí z Menethil odjela. Hnedka jak to bylo celý zaplavený, kdo by tam taky zůstával, že? A... Zmizeli, takže je fakt otázka, zdali pak tam nějaký priest, nějaký kněz zůstal. My se tam ovšem teleportneme, protože nechci jezdit zase zpátky. Nebudeme plýtvat časem, že? To je zbytečné. Hlavně doufám, že mám Hearthstone tam, ale asi jo. Ale tady máme, jo, tady je vlastně priest, jo, teď já jsem Glorin Steelbro. Trpasličí priest. Jak ti můžu pomoci, kámo? No hele, můžeš mi pomoci, že tady mám paletovo oko. A poslal mě Fitzsimmons. U světla. Už ne. Fitzsimmons je mrtvý, kámo. Cože? počkej. To ne. Fitzsimmons je mrtvej. Teď sedí před hospodou. Dink, level 24, počkej, jak můžem... The Eye of Power was reduced, it cleansed by Octavic Overlock. Před rokem zemřel Fitzsimmons, uchlastal se k smrti. Od té doby občas lidi tvrdí, že s ním mluvili a že jim řekl, aby získali to oko. Je proklet, aby brouzdal po světě, aby byl na světě navždy. Ani chudák Fitzsimmons nebudu týct. Neptej se mě, co si to ve skutečnosti přineslo Varloku. Budeš na tom líp, když na všechno tohle zapomeneš. Wow! O, tady není! On je pryč? To byl duch. Celou dobu to byl duch. Ty bláho. To byl duch. Tak to jsem nečekal teda. To je dobrý zorad, to se mi líbí. To je tak, když prostě člověk, že jo... Já nevím, já jsem tady ty questy párkrát vzal, odevzdal, ani jsem si to nevšiml a teďka, jak si to člověk tak nějak jako pročítá, tak... Zjišťuje, že to je fakt zajímavý. Hele, ta loď tady stojí, protože pluje, nebo stojí, protože nepluje? Ne, ona pluje, ne. Počkej na mě, lodičko, počkej na mě. Píš, nejde, spolu zastavit, viděl jsi, že dobíhám. Ach jo. Tak nic, ale tak se tady ještě zdržíme chvilku, než přijede druhá loď. Jsem si právě nebyl jistý, jestli ta loď tam, jestli to furt funguje. Jestli ty lodě furt jezdí, anebo jestli tady to bylo zrušené díky té záplavě. No. A evidentně to teda furt funguje, takže to je super. Tak aspoň prodáme nějaký věci ještě. Prodáme nějaký věci, co máme. Tady tu robu, ale to máme samozřejmě lepší, že jo, boty. Ty jsme si vyměnili už, to máme.
Ten pásek ještě můžeme, nevím, co s tím jídlem budu dělat teda, to skutečně nevím. Můžeme prodat to mlíko, protože už máme melon juice, ten je lepší. Máme docela dost už látky a všeho, 295 života, to mě taky nezabije, to můžeme vzít, tady to můžeme takhle prohodit, protože to má víc slotů ten zelený a ten můžeme prodat. Tady doufám, že v tom, jo, jsou v tom ty věci. Jera taky můžeme prodat a tohle to taky. Tohle to můžeme otevřít ještě. Třeba tam bude perla. Ne, je tam maso, to nevadí, to prodáme pak. Mezi tím si tady asi usmažíme nějakou tu měď. To pak prodáme na aukci, to budou slušný peníze. A teďka už máme 62 zlaťáků, no ježišmarja, teď jsem to říkal, prostě jakmile začnete fakt na tu aukci mrskat všechno, co najdete, co se jakoby nějakým způsobem hodí pro něco, že jo, pro kraftění, nebo i nějaký ty zelený předměty, jak říkám, že jo, enchantéři to potřebujou z začátku, když to levelujou. A ne každému, kdo třeba leveluje takhle alta, se chce zabíjet desítky potvor, aby získali nějaký zelený věci. Tak je dobrý to dávat na aukci, prostě za pár zlaťáků to tam mrsknou, oni to koupí, přece jenom ten zlaťák 2, 3, 4 jim nic neudělá. Spoustu zlaťáků mají za quest jeden nebo za něco jiného, takže vy na tom vyděláte jako buď to začínající, anebo prostě lidi s méně penězma. Není to vůbec sebemenší problém. Si takhle ze začátku vydělat klidně 100 zlaťáků. To, co tady mám, to už bych měl dohromady za 100. Kdybych to prodal všechno teďka. Je tady trenér? Není tady trenér. Ale musíme na ten přístav. Loď. Jedu, baby, já jedu. Pás, tyč. Počkej na mě. Ne. Nejezdí. Počkej na mě. Mám pomalou motorku. Stihli jsme to. Kam to vůbec jede, tahle ta loď? Prosím, hele pane, kam to jede? Do Terramoru. Jo, do Terramoru je to fajn, do Terramoru je to fajn. Otázka je, jak se z Terramoru dostaneme do Stone Talon Mountains. Protože Terramor je 35 až 40. My bychom to měli teda lepší, kdyby jsme to vzali z Ashen Vale. Do Stone Talon Mountains. Tady se dá dostat, ne? Tady to jmenu, jasně. Jenže to bychom museli jet do... bychom se museli nějakým způsobem dostat do Teldrassilu. A vůbec do Darnassusu. Pak to vzít do Darkshore, přijet do Ashen Vale a dolů do Stone Talon Mountains. Tady to totiž budeme muset vzít přes Barents a hlavně přes Dustwallow Marsh. A to je na nás moc velký level zatím. Takže to jsem třeba tam budeme mít nějakého lítáka. Díky. Tak třeba tam budeme mít nějakého lítáka. Třeba taky ne, jako pochybuji, že tam bude nějaký líták. Těžce o tom pochybuju. Kde je tady Griffin Master, tamhle? No, já se musím objevit. Tady nebudu mít nic. Počkat. Já můžu letět do toho. Já můžu letět do Darkshore odsaď. Já potřebuju sem. Takže musíme letět sem. No, tak to bylo dneska takový cestovací, hele, ale touhle cestou vás už trápit nebudu, protože stejně už se nachýlil konec epizody, dneska to bude kratší lehce a příště už snad v nové zóně, v tom Wetlands určitě ještě nějaký questy byly, tam to je velká zóna, ale jak říkám, ať už pro mě nebo pro vás, já radši
půjdu do nějaký jiný zóny, kde jsem ještě nebyl, bude to zajímavější, nebude to třeba taková nuda. Takže já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tuhle epizodu, vlastně speciální epizodu, protože 11. výročí World of Warcraft, máme tady krásný epesní obleček Edwina Van Cleefa, dokončili jsme quest, který teda skončil neuvěřitelným zvratem a snad jen houšť podobných věcí, takže ještě jednou vám moc díky a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.